Hele, to je Tom Mix. Muž, který umí nejlíp zacházet se zbraní. Je to postrach všech banditů, kteří loupí ve vlacích. Tak já teda budu Tom Mix. Dobře, tak buď. Jsem ráda, že jste Kána přivedla. Děkuji. Moc si rozumí. Kerem ho má velmi rád. To jsem ráda. Až přijde Onur, začneme. Dobře, Peridy. Zdravím. Už je tady. Onure, vítej. Děkuji, Seval. Mami? Ale, už máš zase ty kruhy pod očima. Co jsi dělal v noci? Nic, mami, spal jsem. Dobrý den. Dobrý den. Kerem tu není? Tady jsme, tady. Tak pojdeme. Jdeme. No. Hele, Tom Mix, jo. Tak pojď. Jo. Netvář se, že brečíš. Rodiče musí vědět, v jakém jsi stavu. Benu, prosím, nevolej jim. Když se otec dozví, že mě vyhostili, zabije mě. Na to jsi měla myslet předtím, než jsi šla na kokainovou párty. No tak, mami, zvedni to už. Já ti říkám, že už to neberu. Prosím tě, tak mi věř, jestli chceš, půjdu klidně na kontrolu. Jsem čistá. Můžu ti to dokázat. Takže ty si vážně věříš? Jo, věřím. Dobře, obleč se a půjdeme. Teďka? Co je? Jsi čistá, nebo máš strach? Jsem čistá. Říkám ti, že drogy už dávno neberu. Neberu. Tak se obleč a půjdeme na tu pitomou kontrolu. Ty mi nevěříš? Mé slovo pro tebe nic neznamená. Tvoje slovo pro mě nikdy nic neznamenalo, Melek, protože jsi mi vždycky lhala. Jak bych ti mohla věřit? Dobře. Snad mi potom konečně uvěříš. Možná. Když budu čistá, neřekneš to rodičům. Nevyjednávej tu se mnou a obleč se. Albi Browne, chytil jsem vykradače vlaků. Bravo, Tome, velmi dobře. Pojďme do baru. Kdyby vám to nevadilo, doporučovala bych uskutečnit dvě akce. Jednu, která by pomohla podpořit tureckou banku dárců, a druhou pro všechny malé i velké sponzory nadace pro děti s leukémií. Ano, to není špatné. Co ty na to, Onure? Kereme, jako vedoucí správní rady máš v plánu se zapojit? Jste skvělý tým, pokračujte. My si tady teď hrajeme. Zamysleme se nad aktivitami, které chceme dělat pro nadaci. Nejvhodnější bude aukce. Máme na to sociální postavení. Káne, budu muset jít na chvíli pracovat. Šerif se hněvá. Teď si hraj chvíli sám, jo? Dobře. Peride, přijdete na otevření výstavy fotografií? Oh, bohužel nepřijdu, mám dnes večer nějakou schůzku. Škoda. Je to pěkná výstava. Vždyť jen tak neskončí. Prohlédneme si ji později. Ani ty nepřijdeš? Fajn. Jak chcete.